Ale budete ještě muset líst jednou. Ještě jednou, ještě jednou. No, to zvládneš. Tak šup. Tady máš problém to jednou přejít, a ty už stojí po No ale... No tak... To si děláš srandu. Ne, no. Tak ho přejdi, Lukáš se nemůže přebít. Ale tak to je jedno. Nemůžu tam mít... Ale s tou hlavou ne, No nějak vám to nejde teďka, chlapci. Stoj, ne, teď se nepřevaž se. Ale já mám teda s sebou první pomoc, ale nechala jsem ji všichni na chatě. Ježišmarja. Luky, za tu hlavu si to nedávej, to je blbý nápad. Tak Miky. Já tam myslím, fakt dobrám. On byl hlavně úplně blbě. On byl tak. No, opřené o hlavu. Hele, ještě Báro. Co? Víš to jako vyměnit s ním. Krásno, teď se vymění. S tebou? Ne s ním. S Miky, běž. Počkej, Bárou. Ne právě žádně Bára s Luky. Ne, já chci tebe s Bárou. Běž, Miky.